Jo. No, měla bych natáčet, tak jdem. Áro. Ahoj. Tak se předveď, frajerko. Ano, ano, ano. Tady. Tak jeď. Já to mohla. Tohle, koukej. Tak to dole, vole, hlavně. Dobrý. To je jediný, co měl tom železo. O, tak dobrý. No, jasný, dobrý, ty vole. Jako. Jak jsi to dělá? Pára prčí. Dosti. To furt točíš? No. Tak to pozastavuj, vole. Proč? Jako proč? Dobře, Bára. Dobře, ona. Tady je. Tady je jeskyně, vole. Cháto, no, můj velký skate, prostě. Tohle je můj krásný velký skate, ano. Ano, Léně. Na mě netočí, tam buď podám na TikToku. Ano, můj krásný velký skate. Natoč to. Máš ty kontrafasti, jo? Už to tam nemáš, víš? To je smazaný. Tady je velká Léňa, tady jsem já. Tady je Kubáš se krásně směje, jeho krásný fialový očka. Zde je Kenny Michael, ano, jeho výraz krásný, to fialové krásné očko. A pozor na to, můj sponzor, Horse Feeder, byly krásné tepláčky Eko, vidíte to? Ano, za 20 z výběrového second handu. Nikča, ano, Léňa, ano, ano. Ano, Léňa jede, ano, Léňka padá, jede Bára, jo. Léňko, ty Lenky Fogy právě jde na kola. To nebude můj Fogy. Lenky Gangster Fogy a zde je naše Léňa. Jdi do prdě. To není můj. Ano. A neviditelný jezdec na skateu. Koukejte, jak se to dá, jo. To fakt nedomí. Bára mi nějakou ujíždí, kurva. Bára smrdí prdel, aby se vědělo, jo. Mí to vůbec nesere. Smrdí prdel. Ale hrozně jako vždycky no, tak je, tak dobrý, jo, tady je velká gangsterová. Jdeme, jo? Naspívám a jedem. Dobrá, opět se pověkoj získá. Tak jedem, Baruš, no jo, to je velká prdel. Báro, jako promiň, ale myslím, že máš teda prdel taky přes ježidlo, protože si ti dobrý obrazovky nejde. Přes ježidle. Ne, radši má pěknou prdel, tak jede, Baru. Smrdí prdel. Baru smrdí prdel. Baru smrdí prdel, furt jenom prdí, krká, pšouka a smrdí. Už to asi moc nebaví, no, tak jako čemu bychom se divili, že?